Ahoj, vítám vás u dnešního vlogu, u dnešního videa. A jak už jste si přečetli, ano, je to pravda. Máme tu velmi speciální video. A my už jsme teda začali před pár dnama, jenom já jsem byla nemocná, stále ještě mám super sexy hlas, ale už je mi dobře, předtím jsem měla fakt jako teploty a bylo mi hrozně. A takže jsem natáčela sem tam nějaký záběr, já vám to sem za chvilku hodím. Ale jenom ano, ano, budeme se stěhovat. Tak se pojďme podívat, prodívat ty záběry a pak budeme pokračovat v balení. Wishing for the kind of love you see in magazines. The illusion falls and nothing's what it seems to be. The part left is hurting deep inside of me. Heard a whisper someone saw you at a bar. Was it the same night you had trouble with your car? Máme samozřejmě už úplně to jako jiný. Protože my se zítra stěhujeme. Tak tady už to je úplně zabedněný. Počkej, já budu nekřičit. A dneska máme kolik? 10 hodin. A musíme si teda samozřejmě šlápnout do kroku, protože máme toho ještě dneska docela hodně. Musíme.
Vyndačnou by zadělat díry, vymalovat, oddobit stromeček, zabalit obrazy, umýt myčku, zbalit oblečení, zjistit sběrný dvůr, rozebrat skříně, stůl, židle, umýt koupelnu, umýt WC. On vyhodit květiny, přinést a zabalit sklep, lišty. Úplně v pohodě, máme na to tak 12 hodin. Věř, že to bude dobrý, jestli si samozřejmě hrozně mátneme. Ale máme tady blázinec, asi to doufám chápete. My momentálně hlavně máme, my dneska máme 16. prosince. Takže je to docela zpětně, co na to koukáte, ale my jsme si tuhle informaci chtěli nechat tak nějak chviličku pro sebe, než se zabydlíme v novém bytě. A chtěli jsme prostě si to prožít tak jako v uvozovkách v klidu, samozřejmě předvánoční jako čas, a ještě k tomu jsem točila vlogmasy, proto jich nevycházelo úplně tolik, protože do toho jsem točila i tohleto a hlavně jsem teda onemocněla a tak. Takže to bylo docela jako hustý, ale dobrý, aspoň něco vyšlo. I tady se vám omluvím za to, jak vypadám, protože prostě jak jsem byla nemocná, tak se to na mě vždycky tak hrozně podepisuje. Nevadí, každopádně my dneska teda opravdu máme hodně co na práci. Dneska teda, jak říkám, dneska balíme, takže vám ukážu ještě dnešní den, co všechno děláme. Tak musíš najít ty pastelky. Tak počkej. Co prostě všechno balíme, samozřejmě nebudu vám prostě všechno balíme, ale potom budeme teda vymalovávat a... Nemáš. Je, počkejte, někdo mi volá. Já jsem teďka ještě běžela pro balíček, tak nám dorazily ještě knížky, což je super, protože, jak říkám, zítra vlastně hned ráno jedeme a stěhujeme se. To znamená, že dneska byl poslední den, aby jsme vlastně byli doma, takže super, všechno to vyšlo krásně. Všechno nám tak nějak hezky jako vychází, tak snad to všechno bude dobrý. Věřím, že jo. Omlouvám se, jsem taková roztěkaná, nabitá, ale přesně tak nějak vypovídá ta moje nálada, protože jsem hrozně natěšená, úplně extrémně natěšená. Ale samozřejmě je toho hodně, takže furt tak jako přemýšlím, co dělat, co nedělat. Do toho holky tady blázní, takže je to takový... Já vypadám. Takže je to takový všelijaký, ale... Věřím, že i takový prostě stěhování jako je, ještě před těma svátkama samozřejmě. My jsme to chtěli ještě stihnout jako Vánoce v novém, takže stíháme, jenom to bude prostě trošku náročnější. Jinak já tady akorát teda čistím myčku, protože myčku tady budeme nechávat. A používám teda agenta, teďkon, já vám to jenom ukážu. To jsou hnusy, prosím vás, to jsou hnusy. Tady jsem to dala do takhle, do toho, jak se to nazývá, ježišmarja, do toho filtru. Teďkon tam už vrátím. Tenhle ten, ať si to taky ještě vyčistí. A pak to vyčistím teda tady všude kolem, to je hrozný, jak, když to myčka, tak prostě jak se tady usazuju, že jo, všude věci, takže to všechno musím vyčistit pořádně. A no, potom se bude pokračovat balení, jakoby toho už opravdu hodně máme, jak jste viděli. Tady už to prostě je víceméně jenom na, tady jsem ještě dneska spala se Zolkou, tady mají holky hračky, jenom tam mám přebalování. Tady máme nářadí, aby jako tak nějak jsme fungovali. Máme tu ještě stromeček, ten samozřejmě musíme dneska odstrojit. Zítra zase budeme teda zdobit v novém. Ale jinak prostě všechno už tak nějak, tak jako hodně z toho prostě jako máme. Že jo, skřínici budeme likvidovat, ty jsou jako opravdu už nepoužitelné, ty nemůžeme ani nikam jako darovat nebo tak, to je opravdu jako špatný. Takže jenom oblečení zabalíme a rozebereme a to povezeme na sběrný dvůr. A co ještě pak vlastně, no, ani nevím. Tak matrace ty se jenom pak naložej, holky, že jo, bazének s plyšákama. Teď víceméně jako už jenom pár spotřebičů, prostředků jako našich, jako je produktů plus teda pračka je naše. Tady to je teda jako velký špatný. Ne, tady prostě dáváme všechno. Tady si bereme vlastně všechno, sušičku, tady si bereme vlastně kompletně všechno. A tady prostě všechno i skladujeme, že jo, takže tady opravdu toho je hodně. No, takže, takže my jdeme zase tak nějak pokračovat. Ty už odstrojujete stromeček, jo. Tak můžeme začít klidně, jo. Tak pomalu to sundáme, jo? Jo. Tak jo, takže my jdeme, no, dáme slečna zrovna od včera je úplně jako skoro neodložitelná, takže tady dělám většinu s ní na ruce, což je docela náročný. My jdeme teda pokračovat, já se pak zase přihlásím během dne. Hlavně velký úkol je, musíme vymalovat na bílo zpátky tuhle ten pokoj.
bude zajímavý. No nic, jdeme na to. Jo, tak stromeček je odstrojený. Vypadá to zase hrozně hnusně ten stromeček a smutně. Ale máme to všechno tady a v novém bytečku to zase všechno hezku uděláme, veď? Jo. Jo, a co tam bude pod stromečkem potom? Dárky! Dárky! Tak ještě složíme stromeček. Dárky. To jsou taky dárky, viď? Jo. Tak složíme stromeček a jdeme pokračovat. Jo. Tak ukáž, lásko, jak ti to jde. Ne, ber mi z toho hubenějšího profilu. No, já ti beru z toho hubenějšího profilu. Tady vypadá, že máš jenom 150. Ještě kojíš? Tady už vyndáváme šroubky a hřebíčky. To je ono, co s tím budeme dělat, viď? Jinak teda to ještě není doděláno, ale tady už se teďkon usnulo. Pedle se zlobí, jak jinak. A nevím, no, co budeme dělat. Teďkon teda, co jsme vymysleli, takže musíme lednici připravit, takže odmrazit a tak. Takže teďkon budeme muset zlikvidovat všechno jídlo. Ach jo. Z mrazáku a z lednice. Říkala tady v tom. Jo, ty jsi říkala, že jo. Je toho víc rozjetýho. No a teď tam bude mít bagetky, pak budeme mít nugetky a... Co se s ním stalo? Jsme ho nabarvili a bylo to ale zajímavý. Tak teď budeme mít bagetky, potom nugetky a květák, pak si musíme dát zmrzlinu. No, máme toho prostě, pak objednáme pizzu, no. Máme toho prostě hrozně moc na té práci a nevím, jestli to jako zvládneme, musíme si pospíšit. A Tomáš se tam schovává pod za rohem. Já myslím, že je jasný, že tady je Tomáš s náma, protože Tomáš je náš hlavní stěhovací pomocník, jako vždycky. Jako každý rok. Jako každý rok. Tomáš, pojď ven, nestyď se. Pojď se ukázat. To je náš Tomáš. A on má ruku autistické aspekty. Ano. A kam se budeme stěhovat? Do bytu? Já. Do bytu? Já. Tak jo. Čistí zuby. Nebo i. Tak se pro ně dojdi. Jsou typický vlny při stěhování, že? Máte pocit, že to je v pohodě, to se nám všechno vejde, to je v klidu. Pak máte pocit, že najednou nestíháte, vy jste v panice, pak se zase řeknete, že je to v pohodě, kdy bývá toho pár. Pak jenom propuknete v pláč, kdy nemáte vůbec pocity, pak si objednáte pizzu, že už na to kašlete. A pak najednou nakonec úplně zaberete prostě, že makáte jako, kdybyste takhle makali celou dobu, tak máte za hodinu hotový. Mají všichni, že jo? Ne, já mám teď ten špatnou vlnu. Já jsem třeba, ale ten, jak začíná to video, víš co, úplně nabitá a teďko najednou. Já se začínám tady upadat do deprese, že nic nestihneme a nic se mi nechce. Já jsem teď prostě, že jako dělám, co dělat musím. Tak jo, jdem do toho, no. Jdem změnit vlnu. Tak my jsme se pustili do těch skříní. Jakože do oblečení. Už to máme všechno vyndané, je ještě teda spodek. Manžel, tam nevím, věci. Jo, tady ještě má věci. A pak je teda, jak jsem říkala, rozebereme a počkáme na zítřek. Zítra je povezeme do toho sběrného dvoru. Ale jinak mám pocit, že jsme se nikam neposunuli. Ale trošku jo, no. Máme čtvrt na jednu, tak uvidíme, jak to půjde dál. Tak manžel tady rozkládá ty skříně. Akorát jsem se tady smála tady ty rozmanitosti mých šroubků. Mýmu času se smála? Tvému účesu jsem se taky smála, lásko. Lásko, ale to... Ano? Marve! Marve, půjdeme za mnou chvodem! A Tomáš přijde s tou vypálenou... To jo, no, to jo. To, tady, že jo, to byly... To, jak to má vypadat. A, ale potom, když to prostě bylo horší a horší, tak jsme dopadli takhle. Takový tyhle šroub tady. No a už se tady rozkládá. Netoč si blbá. Já bych tam radši nalezla, lásko, ty jo. Manželova už je rozložená. No. Chceš něco vidět? Jo. Ne, já jsem vám, že to praskne. Já taky. Musíme to teď udělat. Ne, to nedělá, já jsem se úplně prohlo. Já to chci jako vyndat, ale nechci to. Ježíš, tady já asi úplně nechci být.
Takže bych první vyndal bočnice, aby se hlavně, že ty, hlavně, že tady ty dveře mi non-stop vypadávaly. Ne, to byly jiný. Ne se zrcadlem. Ne se zrcadlem. Já myslím, že se zrcadlem. Se zrcadlem nejdou vysadit, ty nemohli vypadat. Jo, vypadávaly mi. Už se tím budu stát, i když si nejsem jistá. Co je? Mám, budeme zadním vchodem. Ty jsi byl jak pejsek nějaký, ty. No, jsem to tak. Jsme no, emoční rodina. Jsme velmi emoční, velmi zábavní, jdeme dál. Kuk! A s vámi se loučí občanský Jouda. Vy s námi, my s vámi. Ký, už jste to zbalili? Já. Všechno je zbalený? Ne. Bing! Bing ještě ne? Ne. Všude něco. Nevypadá to, ale už jsme s tím hodně hnuli. Tady už to je teda takhle. A víceméně jako tak máme jako připraveno všude možně dárky. To se nebude taky sbírat, láska. Víceméně tady se spíš dopusí tu deku. Ty jedna, ty jedno. Jinak tady máme teda různě prostě dané věci, co se budou nandavat prostě do dodávky. Takže toho už extra moc udělat nemůžeme. Jediný teda co? Nebo jediný, ono to je jako velký. Ale musíme tady teda zadělat díry, vymalovat a potom samozřejmě pořádně vydrbat celý byt. I koupelnu, záchod, všechno, ať je to prostě hezky čistý. Opatrně. A to teda ještě zabere nějaký čas, ale za chvilku se, jo, už víceméně za chviličku, asi každou chvilku, pojede pro tu dodávku. A právě kluci přemýšlejí, že už by dneska něco málo odvezli do nového bytu. Nějaké takové jako větší věci, třeba jako pračka, sušička a nevím ještě co všechno. Prostě, že by pár věcí takhle jako vzali a už odvezli dneska. Aby toho zítra bylo trošku třeba míň. Že zítra budeme už tak jako bojovat s časem, dneska ještě ne. Ale musí se hlavně teda vymalovat. Takže uvidíme, jak to ještě uděláme. Hej, a ty tady spolu? Jo. Jak to, že nemakáte? Jak to, že nemakáte? Ne. Jste líní jak táta. Ne, točně. Počkej, já se jdu podívat na tu mapu. Na mapu? Takže už máme teda dodávku dole a kluci začínají nosit. Začínají teda s velkýma věcma, jako první šla teď pračka, pak by měla jít sušička. Jenom teda nám nedošlo, že sušička je tamhle v rohu, že jo, a je to tady všechno zaskládaný. Ale stejně se to jako musí, že jo, takže prostě nějak se tam dostaneme. Už tam šel, myslím, ten dlouhý koberec. Z čeho jsme vlastně měli největší strachy, co se tam vejde, ale vešel se. Takže dobrý. No a teď se prostě bude jako tak nějak jako nosit a uvidí se, až to prostě bude úplně plný, kolik tady toho zbyde. Když tady toho zbyde ještě dost, tak by kluci až si ještě jeli do toho bytu to vyložit. Což jako je 5 hodin, tak jako nebylo by to asi nic hroznýho časově. Jen prostě už je tmáte, prostě blbý, že? Ale už prostě, no, ho co náš dělat. No a když by viděli, že tady toho už nezbývá moc, že by se třeba vešlo ještě jakoby do auta osobního nebo tak zítra, tak by se to už nechalo na zítra a šlo by se malovat. Malovat se bude i tak dneska, záleží, jestli to bude například v 10 hodin nebo o půlnoci. Ještě bude dlouhý den samozřejmě. No ale jinak, co mám radost, tak já jsem vlastně zítra měla jet s holkama odtud jakoby až tam MHDčkem, což jsou asi 3 přestupy. A jako docela třeba hoďka a půl možná, nevím. Takže jsem měla trošku z toho jako respekt. Jako samozřejmě, už jsem s nima cestovala, ale už jsou i větší a je to samozřejmě větší a větší zábava. Hlavně i teďko nechci, že by všude jako na něco sahali a je to takový složitější už prostě přece jen. A koukáš ty. Ale nakonec se nějak mamka to zařídila a přijede si pro nás a odveze nás. Takže hrozně moc jsem jí vděčná za takovou pomoc, protože to opravdu nám hodně ulehčí moje fyzické i psychické nervy. Ano? Ne, to nepí.
Holky jsem, jo, říkala jsem, je pět, ale už holky jsem dala do vany, protože já to jako chápu, že se tady nudí, nebo nudí, oni že jo, by se nenudili, ale sahají na všechno, vyndávají všechno, hrozně zlobí, běhají a tak, jako hrajou si, ale zároveň samozřejmě zlobí, ale to holky chudák to nevidí, no ne, ale jsou fakt zlobiví, neposlouchají úplně, je to s nima takový složitější, no, takže už jsem je dala prostě do vany a teď se teda bude nosit, já teda mám teď uspávací roli, už jsem se snažila asi třikrát chvilku na chviličku usla pokojení u mě na sedačce, ale, nebo na srdce, říkejme tomu stále sedačka, chacha. No, ale holky se zbudily a křičely, takže teď další pokus a uvidíme, no. Každopádně teda, no, jsem zvědavá, jak to dneska bude dál, až budeme všichni jako v tom novém bytě a už všechno bude zařízený, tak pak už takový to vybalování a tak, to už bude jako zábava, to se jako fakt těším. Tady to prostě je něco, čím si hod musíme samozřejmě logicky projít, ale je to pruda teda, no. Je to oprus. No, takže máme skoro 6:45. Holky jsem vyndala z vany, oblíkla do pyžámek, dala jsem ještě sváčů, nebo sváčů, večeři. A vyčistila jsme zoubky a leží v posteli. Jsem zvědavá, kdy usnou. Ani jedna neměla ještě odpolední spánek, takže si myslím, že by to mohlo být brzo, což není úplně OK, ale holky prostě už fakt byly hrozně protivný, takže jsme to tak museli udělat. Zároveň tady spát jako úplně nemůžou. Takže uvidíme, jestli usnou. Zároveň ale by pak jsme potřebovali, že samozřejmě barvit tu ložnici. Ale myslím si, že ještě to potrvá docela dlouho, než se tady vůbec bude něco dít a než bychom reálně začali barvit. Takže zatím to prostě neřešíme. Klukům to jde jako hezky od ruky. Manžel vždycky přijde a je to přesně, to je v háji, tam se nevejdeme. Jo, to vypadá v pohodě, to jsme se mohli vejít. A pak každý přijde s jiným verdiktem. Mně osobně to přijde, že se jako vejít nemůžeme, ale já jsem tam to auto neviděla. Jenom spíš tak jako koukám, kolik tady toho už zmizelo a kolik dát už odešli a přijde mi, že toho moc nezmizelo a furt jako tady je hrozně věcí a už tam nemůže být tolik místa, si říkám, ale jak říkám, nebyla jsem dole. Nevím, jak to vypadá, myslím, že ta dodávka má 3,5 metru. Takže jako samozřejmě se tam toho vejde hodně, ale přijde mi, že tady jako se skoro nic nedělo. Jako samozřejmě dělo, že jo, zmizelo tady jako něco, spoustu krabic odnesli, sušičku, pračku. Ale je tady toho furt hrozně moc. Jako myslím si, že se to jako nestihne, no. Ale říkali jsme, že i kdyby jsme zítra už se pak jenom otočili třeba pro madrace a pro nějakých takových pár kousků, tak to bude v pohodě a radši to uděláme zítra nakonec, než třeba malovat až v jednu v noci ten pokoj, takže radši to uděláme jako takhle, no. No, tak jsem zvědavá, no tady to je taky samozřejmě všude, že jo, úplně. Takže prostě všude něco. No, tak, jinak teda co jsem dělala, tak já jsem vlastně všechno prádlo jako prala během těch posledních tady pár dnů. Tak jsem ho všechno prala a chtěla jsem to poskladat nějak a dát do těch pytlů, to se nám jako osvědčilo nejvíc do těch pytlů to dávat. Samozřejmě, když to dáte do těch pytlů, tak se to zase tak jako celý zhroutí to postavení, takže stejně to musím skládat znova. Takže jsem tady pak měla ještě takovou velkou hordu prala, kterou jsem ještě neskládala. A takže jsem si říkala, že to vlastně nemá absolutně cenu. Takže jsme to tam teďko narvali, prostě tak, jak jsme to vynali ze sušičky. A ty pytle jsou takový, oni jsou jako nový, ale hrozně smrdějí, takže já si trošku myslím, že stejně všechno prádlo budu muset prát znova. Ale tak, nevadí. Hold nevadí. Ale já jsem teda zvědavá, jak se nám... Co ty koukáš na mě, ty? Co ty? To je sladká. Tady seš? Jak se tam vejdem, co myslíš, Zálko? Vejdem se tam? Vejdem se tam? No jinak se s Velkou zítra, ještě ráno, aby toho nebylo samozřejmě jako málo. Tak hned zítra jdeme na kontrolu 6 měsíců. Sice má 6 měsíců až za týden, ale pak jsou samozřejmě Vánoce a Silvestr a tak, takže jdeme teďko, viď? Musím si dávat co nám přijde, paní doktorka. Takže my máme asi 10:45. Už jsme fakt jako vyřízený, můj hlas zase už začíná být horší, jak je večer. Hmm.
přesbučila akorát, jo, si smáku to. Tady ta furt tak usíná a probouzí se. Každopádně Maxinka i Aurinka už spínkají. Aurinka teda usla na sedačce, takže vlastně všude je někdo. Ale prostě uklízíme, maximálně se zbudějí. Uklízíme, balíme. Tady už je to hotový, tady už zbývá jenom tamhle ta jedna krabice. Jinak, jo, pak matrace, ale to se samozřejmě bude balit až ráno. V koupelně, tak tady máme nějaké věci takhle na úklid. A nahoře ještě jsou kosmetické věci, tak ty ještě musíme taky vzít. No a tady to jako vypadá, on takový to, jak všude něco, tak to vypadá, že už to, je toho ještě milion. Ale už je jenom prostě takhle jakoby pár věcí, jen to je prostě všude. Ale už vlastně jenom tohleto, tady těch pár věcí. A tady v předsíni, jo, tady to se všechno bude vyhazovat, takže to nic. A pak teda ještě sklep. Ale já jsem tyhle teda nebyla, že nevím, jak to vypadá. Ale prej se to jakoby fakt vejde, což je hustý, že se fakt vejdeme. Jediný teda, co se asi nevejde, spíš asi určitě, tak jsou matrace. Že prostě bude muset manžel sem pak přijet ještě pro matrace a otočit se jenom s nima. Jakože oni by se prej vešli, ale jak tam teď nejsou u toho balení, tak tam na ně jako nevzniklo místo. A oni to fakt skládají jak Tetris, takže prostě tak, no, že jediný co tak matrace se bude muset dojet, no. Ale nevadí, víceméně teda jinak všechno se vejde. Ale jak říká, jo, ne, ono, není štěstí. Ono není teda 10:45, koukám. Máme 10:45, dokonce už pol, takže skoro 11. No, to utíká jako hodně. No, takže to nám ještě zbývá. Ale co nám teda ještě zbývá, co jsme neudělali, je vybarvit byt a uklidit byt. No, vůbec netušíme, v kolik budeme spát, ale říkali jsme, že bychom tak asi v 6 museli vstávat, abychom to ještě stihli, protože v 7:30 musíme vyrážet k té paní doktorce. Nebejte, ještě tam ta paní doktorka, tak ještě prostě staneme v 6 a v pohodě. Ale tím se samozřejmě taky ztratí určitý čas, no. Ale my tam zítra určitě musíme prostě, jakože prostě musíme. Takže prostě to zvládnem nějak, no. Žádný stres. To je hlavní, žádný stres. Jako jde jenom o stěhování. Vždycky, když tady začneme trochu panikařit, říkám, hele, klid. To je jenom o stěhování, jako. Máme jako čas, maximálně si prostě půjčíme dodávku ještě o jeden den díl, nebo něco. Jediné, co nás jako tak dá si říct tlačí a z čeho jsme asi tak vnitřně všichni nervózní, je to, že si vlastně zítra musíme ten byt předat, protože ty majitelé prostě odjíždějí a vracejí se až po novém roce. A to už jako by musí být hotový, takže to je vlastně jediné, co nás tak vlastně tlačí, no, ale já si myslím, že to bude v pohodě zítra prostě. My jsme si to jako naplánovali harmonogram, ale všude jsme přidávali podle mě jako víc času u toho vybalování, prostě zítra se to tam může nanosit do toho bytu. Manžel bude mít vlastně Tomáše a ještě jednoho kolegu, takže věřím, že prostě se to fakt jako vynese jako mnohem rychleji, že jo, ven to půjde jako rychle, než to tam skládat, že jo. Takže věřím, že to prostě bude rychlejší, než jsme plánovali a prostě to časově nějak zvládneme. Ale musím říct, že už se fakt na to těším, až se tam všichni pak setkáme, až v tom bytě, když už budeme mít všechno zařízené a budeme moc vybalovat. No, my už máme něco kolem 11. Takže já se tady s váma budu pro dnešní video loučit, ale zítra určitě začnu natáčet hned další video. Takže se v brzké době můžete těšit na pokračování. Tak se mějte krásně a ahoj.